It's all right with me. As long as you are by my side. Talk or just say nothing. I don't mind. Your looks never lie. I was always on the run, finding out what I was looking for, and I was always insecure. Oh, just until I found words often don't come easy. I never learned. It's not the way I hoped. Oh.
Od prvního ročníku je naším třídním učitelem Pavel Sekera. Začínalo nás 31. Naše první akce sklizeň brambor. Náš první odchyt kuřat. Naše první vysvědčení. Tady jsme mluvili o tom, že se zvětšení dát jinou formu, než suši ve třídě a odchod. Tak jsem o tom mluvil, že zádu je občerstvení, jak si pak nalijete svíte, první je malinová, s průměrem teda 1,9, tak to bereme. Martina, kam jdeš? Martina,
mám pětku. Máme. Píšeme a pustíme se do práce. Takže 4.12. první hodina. Tak, chybí, Anděli, kdo chybí? Novák. Novák. Mám. To je všechno. Možná, samozřejmě. Tak, Novákové, co je sešitě a poznámky, to je vaše věc, to nehodnotíme. Jaké druhy alternativních energií máme? Větrné, sluneční,
geotermální, sluneční, větrné, no, já nevím, ty z těch vodních proudů, ty... Tam něco má přidělo a to ostatní bylo kvalitivná. Tak dnes je 4.12. Tak. Dobrá, to by šlo. No a my můžeme pokračovat. Máme rozdělenou kapitolu, takže správně jako tam vidím Krátiu a další sešit otevřený. Až třeba klidně potom být větrnou, ale nemůže být jenom jedno. Takzvaný druh. Mono, když je něco jediného, pořádku, tak spíše problémy planetu a na konci, že je málo pěnů. Tak, bionapta. Další problém. Máš to. Dva poté už na ty hrtvé pěnky, už je konstrukce. Já nebudu takhle panu, že si městě. A zvláště na jako první snažíte na jiný zdroj. To není energie, ale přímo přes sluneční paprsky. Za chvilku budeme řešit, že vyrábí proud nebo teplo. Takže sluneční přes sluneční paprsky. Tak. A tečka. A za druhé nepřímo. Správně. Takže pojď do dokustace. Takže správně řekla vaše slunečka v tendéru. Díky slunci nám jsou stromy. Ale jde o to, co se půjdu sem to vzpomenout. Zní to díky jiné biomasu. Kde být slunce a přesluče, tak tady máme opakují stromy, máme uhlí, kde uhlí je. Víte, jak je tady studeně. Čemu to vychází? Právě takže děkuji, abyste si tam ještě slunce je zdrojem příčinou větru. Že bouka rozdílné tlaky vzduchu a rozdílné teploty, tak... A my se tam přímo, teď to na jednotlivý příklad, uvedeme účastníky obsahu. Výborně, tak se můžeš tady otočit. Účastníci, řekne nám vstupní smlouvě, jak poznali tam ještě účastníky. Tak asi, tak ten kupující a ten, co prodává. Ta boli vyzveme třeba, ano, tamhle. Za prvé, co je povinností kupujícího? Přemýšlej. Zaplatit to, protože mám závazek. Je zaplatit a převzít předmět koupě. Je to. A převzít předmět koupě. A ty nám napíšeš tu druhou stranu, to znamená povinnosti prodávajícího. Co? Pojďte sem. Stoupnou a pěkně nám, pěkně mi řekněte, kde jste byli, pánové. Co byli? Jsem byli venku. To máme hodně práce, protože teď je tu superstar, ale ne. Předmětem bude tedy převedení vlastnického práva. Je to převedení vlastnického práva. Budete muset vytvořit dvojice, aby